Domínek jede. Domínku, ahoj, pápa. Domínek dostal včera z Flowmarku pěkný dárek, auto na pískoviště, který může i jezdit. Domínku, zpomal trošku, ať se sem taky podívá. Ničku, pápa, ahoj. Nemá čas. Nemá čas. Si odvíz hnůj. Domínek jezdí. A teď za mamkou sám. A teď už to nepojede. Domínku, ahoj. Pojedem na pískoviště odpoledne, viď s ním? Ničku, pápa. On se musí držet, vy. Aby nespat, táta s ním cloumá. Jde už pápa. Pápa, ahoj. Pápa, Ničku. Tak končíme. Pápa.